nepřeji, vítám vás po prázdninách na další sérii kulatých stolů, které pořádá SCAF a Edwin. Dnes se budeme věnovat především tomu, co nám vlastně státní maturita jako plošné testování řekla o studentech. Maturitu nám neudělala pětina dětí, 19,5% těch, kteří se ke zkoušce dostavili. Krom toho se nám ke zkoušce nedostavilo dalších 10% dětí. Ta interpretace je taková, že díky tomu, že děcka zareagovaly velmi pragmaticky, tak se podařilo tu neúspěšnost udržet, zejména tu negativní stránku, to znamená tu neúspěšnost se podařilo udržet v přijatelných mezích. 11 škol se dostalo přes 70%, podotýkám, a samozřejmě nebudu adresný, že byly školy, které měly 100% neúspěšnost svých žáků. Nebyly to žádné velké školy, byly to relativně malé školy, zhruba do 20 maturantů, ale byla tam i 100% neúspěšnost. Ty jednotlivé školy nejsou ten hlavní problém. Ten hlavní problém nastává v momentě, kdy to zasahuje celé bloky, respektive celé skupiny, jasně systémově omezené, ohraničená skupina škol nebo oborů. V tomto případě tedy myslím, že můžeme poměrně směle hovořit o nástavbovém studiu, ale z těch výsledků vypadly samozřejmě i další. V plánu hlavních úkolů, které schvaluje ministerstvo, máme přímo konkrétní úkol, to znamená přednostně zařadit do inspekční činnosti školy, které byly v maturitní zkoušce neúspěšné. Teď hovoříme o těch, které měly 70% a vyšší neúspěšnost. Budeme samozřejmě sledovat výsledky maturitní zkoušky jako jeden z ukazatelů kvality poskytovaného vzdělávání školou. Negativa. Tak jednoznačně je to naprosto dramatický nárůst administrativy, to znamená zátěž pedagogů a s tím související i finanční náklady spojené s organizováním této zkoušky. Složitost vyhodnocování ústních zkoušek nebo společné části ústních zkoušek, zejména z cizího jazyka. Nevhodná délka trvání zkoušky a samozřejmě vysoký počet žádostí o přezkum průběhu a výsledku maturitní zkoušky. Zásadně doporučujeme ministerstvu nezveřejňovat žebříčky škol podle výsledku maturitní zkoušky. Mám dotazy od žáků, protože se stala situace v závěru školního roku. Vy jste říkal, že 10% se nedostavilo ke zkouškám. A mně tam připadá, že těch 10% mohlo mít, nebo pár procent mohlo být objektivní příčiny, třeba zdravotní, a tím pádem to diskvalifikování na studium na vysokých školách. Mám tam studenty, kteří prostě nezmaturovali, ale přijati byli s podmínkou a vysoké školy jim dali podmínku, že mají dodat vysvědčení do 6. nebo něco podobného, a prostě se to nepovedlo. Tak samozřejmě ty změny pro příští školní rok jsou toho druhu, že se samozřejmě přesouvají a zkracují se termíny i pro opravné náhradní a řádné zkoušky v podzimním zkušebním období. To znamená, ty problémy, které teď byly v komunikaci, zejména s vysokými školami, ale jak jsem byl informovaný, tak na většině vysokých škol to bylo, nakonec dopadlo dobře, nebo tam došlo k nějaké dohodě, tak by měly odpadnout. Samozřejmě ten problém je v tom, že vysokoškolský sektor je v této věci poměrně neorganický, respektive každá fakulta, každá vysoká škola k tomu přistupuje jinak a není zde samozřejmě politické síly, která by to nějakým způsobem sjednotila, obdobně jako je to třeba v Polsku nebo v Rusku. A zeptám se ještě České školní inspekce, jestli teda, když dělali kontroly na školách, nevadí České školní inspekce, že vlastně normální chod školy v době maturit je pozastaven. Ano, pane řediteli, velmi nám to vadí, proto také v prezentaci bylo zmíněna délka konání té maturitní zkoušky, která dramaticky ovlivňuje fungování ve škole. Když to spočítám, tak druhý pololetí začíná 1. února a budeme končit v polovině dubna. V tom jsou skutečně ty jarní prázdniny. Já nevím, za co je budeme hodnotit. A je to, když si vezmu ty výsledky, které jsou, to všechno jsme věděli. Mě tam nic nepřekvapilo. Já jako ředitel této školy, která měla 700, teď má 600 žáků, jsme průmyslovka, jsme učiliště, máme tam všechny ty typy, které tady byly, které dopadly hůře. To znamená, průmyslovka ta dopadla nejlíp, samozřejmě jsme to čekali, taky to tak bylo. Ti sami učitelé, kteří učili na čtyřletých studijních oborech učebních, to jsou takzvané elkové obory,
skončili u stejných učitelů hůře, protože tam je horší kvalita. A samozřejmě žáci, kteří dělají nástavbu, i dopadli ze všech třech typů nejhůře. Takže mě nic nepřekvapilo a já nevidím žádný pozitivní přínos těch státních maturit. To, co jste dostal od Cermatu, jestli je pro vás užitečný dokument, tak čemu ho můžete použít? Samozřejmě jsem to rozdal učitelům, ale já, ani učitele to nějak nepřekvapilo. Protože skutečně jsme věděli, že tam, kde děláme výběr, jdou na ty informační technologie, tak samozřejmě tam jdou lepší děti. A ten samý učitel, když má horší děti, tak samozřejmě ty výsledky tam budou horší. Téma dnešního kulatého stolu je, co nám řekla státní maturita o studentech. O našich studentech nám neřekla vůbec nic. Protože v době, kdy jsme výsledky dostali, tak už nebyli našimi studenty. To znamená, už jsme s nimi nemohli pracovat, už jsme nemohli přispět k tomu, aby se zlepšovali. Pro studenty, pro učitele, pro školy jsou daleko užitečnější a potřebnější průběžné testy a jiné doby zpětných vazeb v průběhu docházky do školy. Tak se s tím dá efektivně pracovat. Taková zpětná vazba má pro proces vzdělávání opravdu smysl a může vést k tomu, o co nám jde, ke zvýšení úrovně vzdělávání. Cílů vzdělávání je mnohem více a úkoly střední školy jsou daleko širší a i důležitější, než naučit studenty splnit požadavky jednoho typu testu nebo zkoušení. Klíčovou otázkou dneška se stává motivace ke vzdělávání. Klasická česká metoda cukru a biče, odměn a trestu už moc nefunguje. Budoucnost podle mého má v tomto jenom individuální přístup a vzbuzení k zájmu o poznávání. A motivace tím koncovým strašákem státní maturity a pojetí maturity v podstatě jako represivního nástroje, to je špatně. Je to v podstatě obrácení směru. Po revoluci tu nesměle začala reforma školství, vedoucí k vytváření schopností a dovedností, nejen znalostí. A než se mohly její výsledky začít projevovat, než mohli učitelé pochopit, co je potřeba pro vzdělávání 21. století, tak se ten směr obrací a jdeme zpátky ke vzdělávání typu 19. století.